Příjemný dobrý večer, přátelé, zdravím zvláště dámy. To ne, že bych nechtěl pozdravit pány, ale většina žen se ptá, kam chodíme na ty sympatické muže. A většina mladých žen, dívek se ptá, kam chodíme na ty sympatické kluky. No my na ně nikam nechodíme, oni se nám hlásí sami a dneska vám můžu slíbit, že tady budou zase rovnou tři. Není to žádná seznamka, i když o seznamování to hodně bude. Budeme si povídat o jednom velkém snu, o lásce, taky o zklamání, o bolesti, o ztrátě. Zkrátka všechno to, co k lásce, k seznamování patří. Michail je náš první host. Michail, zdravím, hezký večer. Míšo, to vaše seznamování má trošku jiný úhel pohledu, než se k němu vůbec dostaneme. Tak já s dovolením půjdu do vaší rodiny. A já si s tím budu malinko teďka hrát, protože vy jste to napsal tak nějak přímočaře do toho svého e-mailu. Tak nějak od začátku. Ale já budu chodit kolem horký kaše. Vy jste tři bratři. Tři bratři a já teď musím říct jednu věc. Proč vy se tak podceňujete? No tak když byste se podíval na mě a na mé starší bratřičky. Viděl jsem fotografie, ano. Tak tam jsou vidět jasný rozdíly. Oni jsou vysocí, hezcí. Sportovci. Sportovci. A já jsem takovej jako menší, ošklivej. A to vám řekl kdo, že jste ošklivej? To mám takovej jako pocit, no, když porovnám sebe a svý bratříčky, protože oni dělají modeling, že jo, jsou ty hvězdy těch večerů a všechno. A já jsem vždycky ten jako v koutě, co jim tam jako někde jako zatleská. Vy jste naštvaný na svět? Já si myslím, že jsem takovej asi hlavně kvůli tátovi, no. Protože mým bráchové mají jinýho tátu, než mám já a jejich táta a můj táta, to jsou nebe a dudy, no. To se nedá jako těžko srovnávat. Víte co, Michale, to jsou geny a ještě neznamená, že někdo, kdo je krásný, kdo vymetá večírky, kdo má svalnatou postavu a měří skoro 2 metry, takže ale to má... Ale kolik se kolem... Jo, pozor, tak jo, to je to naše téma holky. Takový věčný problém, no, holky. Že vím, závidíte holky. Tak. Že to je co večírek, to je jiná holka a když mě všichni znají a vědí, že jsem jejich brácha, tak se mi spíš jako posmívají. Jsem spíš takovej ten terč posměchu, vtipů. Fakt? A není to takový jako vůbec příjemný, vůbec hezký, no. A to je i ve škole jako všude? Takhle se to děje jako... Všude, kde mě víceméně ty lidi znají, no. Kdybych si tady rád sundal třeba jako tu mikinu, ale zase nechci, abyste viděli jako moje ruce, protože jako tady je fakt teplo, ale je to menší zlo, než abyste tady museli jako na mě koukat bez mikiny. Proč? Že jste tenkej, štíhlej? No občas tak jako člověk měl tendenci se trošku jako být. Poškrábat, no. Jo, takhle. No. Sebe zničit. Tak. Až takhle to máte? No, už jako byly chvílema takový momenty, že to vůbec nebylo dobrý a tohle to aspoň přinášelo nějakou tu chvilkovou úlevu, no. Teď mi řekněte, napsal jste sem, je to odvaha, taky musím vysvětlit našim divákům, že vy jste sem vůbec přijít nechtěl, vy jste sice napsal e-mail, chtěl jste se svěřit, ale vy jste si mysleli, že to jde tak nějak tajně, že vám zavoláme a budete mluvit jenom do telefonu. A že to bude tím vyřešený. Tak a takhle to teda jako nefunguje. Nakonec teda slovo dalo slovo, vy jste říkal, že půjdete z kůží na trh pro to, aby ostatní pochopili, že v tom nejsou sami, pokud zažijí. Jenom jsem chlap, tak se musím trošku podle toho chovat a chtěl bych zkusit předat nějakou tu svoji message, nějaký to poselství. Jasně. Těm ostatním klukům, co můžou být v podobné situaci jako já, aby se toho případně zkusili vyvarovat. A takových je těch kluků, ale to vám jako chci říct, takových je. Nakonec vy víte, že existují i na sociálních sítích skupiny lidí, kteří nějakým způsobem nejsou úplně stotožnění s tím, jak vypadají, jak žijí, jak fungují a tak dál. To jsou takové ty uzavřené skupiny, do kterých se běžně člověk jen tak nedostane. Ale bráchové, vědí to bráchové, že vy máte takový, a teď promiňte, řeknu to slovo, mindrák? Já si myslím, že to nevědí, protože tím, že jsme 3 sourozenci, tak já jsem ten lichej. Neznám nikoho jakoby ze 3 sourozenců, že by si všichni 3 rozuměli. Vždycky je tam ten jeden odstrčený a v naší rodině jsem to bohužel já, no. A říká se, že ten nejmladší je Benjamínek, jako že by to mělo fungovat trošičku jinak. Vy jste nejmladší. Tak tady jsem nejmladší, odstrčený, terč, vtipů. Jste napsal ošklivé káčátko, no nejste. To
si myslíte možná vy, když se díváte do zrcadla, ale ono je to tak, jako že... Jako já vás o tom přesvědčím v tom, že věřte mi, že až skončíme, najde se, neříkám stovky, ale pár dívek, které napíší, protože jste jim sympatický, protože se jim líbíte. A my vám to pak přepošleme, a, nebo já vám to přepošlu, a dělejte si s tím, co chcete. Dobře. Protože dneska je to taky tak trošku o lásce, nebo trošku, ten váš příběh je hlavně o lásce, byť podtitul toho je nespokojenost se sebou sama a bráchové, kteří žijí tak, jak žijí. Dával vám to někdo v rodině pocítit, jako že nedosahujete, teď to řeknu blbě, ale prostě takového společenského uznání, jako vaši bratři? Co maminka? Maminka ta to asi nevidí, ale tatínek mých nevlastních bráchů jako mi dával najevo, že jsem jiný než ti bratři. Že oni jsou ty, co jdou po škole sportovat a já si jdu zapnout radši GTAčko a jdu prostě pařit a prostě jako pohodička, chill. Člověk jako vypne potom dny, kdy se do něj všichni navážejí. Proč nejdete sportovat? Protože jednou jsem to zkusil a přišel jsem tam a je, ošklivé káčátko si přišlo za pinka tenis. A už jste tak to vzdále, už jako radši jdete po škole domů a máte klid a na nic nemyslíte, no. Rozumím tomu, je to prostě tak, jak to je a jste odvážený, že jste dneska tady a pojďme teda... Stojí to velký, ale velký úsilí teda, no. Rozumím tomu, ale na druhé straně to může přinést to zmíněné ovoce, o kterém jsem mluvil. Když by to aspoň jednomu člověkovi pomohlo, tak by to bylo super. Bezva. Michali, láska, škola, distanční výuka, všechny tady ty věci, které teďka jsou, tak jako, vy jste tam napsal takovou větu, že vlastně ten rok distanční výuky vám nahrál, že to bylo hrozně fajn. Bylo to hrozně super, protože jako nemohli jsme být ve škole, tím pádem nemohli jsme se vídat se spolužáky, co víc si přát. Jinými slovy, nikdo se vám neposmíval. Přesně. Nemohl jsem chodit sportovat, tím pádem nikdo se mi zase nesmál. Jasně. Takže člověk byl spokojený, zavřený doma, viděl na Teamsech ikonky těch jako, nebo profilovky svých spolužáků. To bylo všechno, skončila hodina, člověk se odpojil a prostě klid. Nic se neřešilo. Hmm. Jenom, že tam pak přišla vše. Nová spolužačka, učitelka nám městky představovala. To je takový fajn jako online představovat novýho spolužáka. Je jako. To super, no. Ale zase mělo to tu výhodu, že ona tím, jak byla nová, tak ona mě neznala. Nevěděla, kdo jsou mý bratři, nevěděla, že dělají modeling. Prostě mě viděla takovýho, jaký jsem a neřešila to. No, tak jsem si dodal kuráže, že zkusím něco změnit, že jí napíšu. Jakože vy jste jí napsal? Jakože normálně já jsem jí napsal, no. Jako Michal napsal nové spolužačce? Martina se jmenu, Martina. Vy jste napsal Martině sám od sebe? Jsem měl večer jednu slabou chvilku, jsem si říkal, jak by to byl hezký usínat jako vedle někoho, jak si říkám, tak jako jaký zkusím napsat, maximálně mě pošle do háje, jako nic horšího se nestane. Online do háje. Jo, ale i to bolí, jako co si budeme jasně, povídat. Jasně, jako dneska se lidé rozcházejí teda online, jako oni spolu třeba 6 let žijí, ale potom si napíšou SMS-ku, já jsem se odstěhoval. Kdyby jen SMS-ku, občas i zpráva na Facebooku, jako a vyřešen. A možná, anebo vyřeší statusem, jako už nejsme spolu, nebo jak se to tam dělá, jako takový to, jako jsem single. Dodal jste si odvahu, já nechci být úplně impertinentní, ale co jste Martině napsal, jako, tak napřed to bylo takový to oťukávání, že jo, samozřejmě jsem Michal, vítám tě mezi náma, jsi sympatická. Proč šla na naší školu, co se jí tady líbí, jestli má nějaký kamarádky tady, a když ona řekla, že ne, tak jsem si říkal jako super, že by toho šlo využít, že jo, protože tím pádem, že nikoho kolem sebe nemá, tak by mohla být ráda za každého človíčka, který se s ní bude bavit, který jí ukáže město, případně s někým jí seznámí, ukáže, kam si dojít jako na jídlo nebo tak, a to bylo jako fajn. Jsme si asi tak pak jako psali měsíc, když jsme spolu byli venku, tak jsme se jakoby párkrát objali. A pak už se to zase přeneslo do toho online světa a začali jsme víceméně spolu chodit online. Přišli jsme si srdíčkový smajlíky. Srdíčka. Jako to jde chodit spolu online? No, píšete si od rána do večera, jak se těšíte, jak toho druhého uvidíte. Ale teď mi řekněte, dobře, já to všechno chápu.
Ale ono nebylo úplně zakázané chodit ven a potkat se s někým? Když ona pak nechtěla. To bylo to, že jsme byli spolu, byli jsme jednou venku, tak jsme si tak jako povídali, to bylo dobrý. Jasně. Pak jsme šli po druhý, už jsme se tak nějak jako objali a od té doby už jsem ji prostě ven nedostal, tak jsme si jako... Jo, tak, jako že se jako vymlouvala, že má učení, nebo teda vymlouvala, nevím, jestli řekla vymlouvala. Těžko říct, jestli se vymlouvala, to jako se mi nepovedlo přijít, jako jestli to byly výmluvy nebo blbá schoda náhod, ale prostě už jsme se od té doby, od toho našeho prvního obejmutí neviděli, ale začali jsme spolu víceméně chodit online, psali jsme si, jak se máme rádi, posílali si čtyřlístky a takovýhle věci. Ale pak jí začalo nějak vadit, že jsem málo romantický, to byl takový kámen úrazu, protože nejde mi úplně jako mít romantický psát, ty moje beruško milová, já tě hrozně moc lovískuju a ňuf. A takovýhle jako... Víte, jak vám to jde, ale... No. To jsem citoval. Jo, tak, rozumím. No, to nebylo to z vaší hlavy, tak. Tak jsme se tak nějak jako kvůli tomu i párkrát pohádali hezky. Online. Online samozřejmě, jsme se ani nevolali, jako, hezky jako přes právičky. Tak jsme se pohádali a říkal, no tak jako je fajn, je to jedna z mála jako holek, co se se mnou baví, tak já se zkusím překonat a začal jsem jí právě psát tyhle ty romantický zprávičky, jako asi mi přes dívku můj broučínek. A právě to byl, začal jako takový velký problém, že ona se mezi tím začala seznámit s ostatními spolužáky, zjistila, že si ze mě dělají srandu a začala jim přeposílat naše zprávy, které jsem jí psal. To si děláte legraci. Takže vy jste jí vyznával lásku, a psal jste jí romantický zprávičky a ona se nad tím bavila s vašimi ostatními spolužáky. Dělali si slova ze mě p***o. Kdy jste na to přišel? No, tak jako náhodou ve třídním chatu, no, na Messengeru, tam jsou ty třídní skupiny. Chápu. Tak tam omylem přišel tento, ten jeden screen naší zprávy od té Martiny. A už mi to tak nějak pak všechno dávalo smysl, no, všechno tak nějak došlo. Co jste pak udělal? Nebo co děláte teď teda, protože online výuka skončila? Teďka je to hodně špatný. Byl jsem ve škole zatím jenom jednou. Mikině v dlouhých kalhotech, aby nikdo na mě nemusel nějak extra koukat. A přemýšlím, že asi začnu chodit na jinou školu, že přestoupím do jiného města, kde mě ty lidi neznají a začít víceméně tak nějak jako od znova. Protože tohle toto se fakt jako nedá. Přijde až takhle je to? A všichni jako posmívají a ha, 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 ha. A zesměšňují vás jako člověka, zesměšňují vaše jednání, úplně všechno. Co na to doma? Ví to někdo? Nebo ví to vůbec někdo? Kromě mě teďka teda půlky národa, která nás sleduje s otevřenou doma osmou. To myslím, že asi nevědí. Bratři, ty se nad tím jako baví zpozdálí, když jim to někdo z mých spolužáků řekne. Jasně, protože k ním se to dostane. Nechávají si to pro sebe, protože proč by to říkali mamince nebo jako tatínkovi, že jo? A na vás nikdo nepozoruje ty změny? To, že si nevezmete tričko s krátkým rukávem, i když je 22 stupňů? Říkám, že mi je hrozná zima a oni mi to zatím věřej. Michaeli, ale to jsou přece věci, které, když budete v domácnosti svých rodičů a lidí, kteří vás mají rádi, nebo dobře, kam patříte, já vím, co byste mi řekl s tím slovem máte rádi, nebo mají rádi, musí si všimnout, že se něco přece děje. No, ono je dobrý, že oba dva jsou celkem pracovně vytížený a když už jsou náhodou o víkendu doma, tak já prostě dělám, že se skautama jdeme někam, nebo že jdu na procházku, nebo že se svýma spolužáky. Aby vás prostě jako neštíplo klíště, jo? Nebo něco takového, nebo co? Takže se takhle navlíkáte a mizíte z domova. No, a takhle prostě zmizím, vrátím se vždycky až večer, to už je většinou chladně, tak to už nikomu nepřijde blbý, že jsem jako... Mikině. Mikině, no. No dobře, teď mi řekněte. Co si myslíte, že se stane, kromě toho, že jste sem přišel jako takový ten posel zpráv pro všechny ostatní, aby si uvědomili, že dělají blbost, když... Chtěl bych apelovat, aby se lidi nesrovnávali, protože jakmile se člověk začne s někým srovnávat, tak to je kámen úrazu, to je cesta do pekel. Aby ty lidi nedopadly jako já, že si koupí flašku za 130 korun a vezmou si žiletku a jdou si prostě jakože hrát. No, jako, dost, no. Dost. Jako pecka. To ani nechci slyšet. Takže jako nesrovnávat se. Slíbíte mi jednu věc,
Pokusím se, ale neslíbím. Když vám pošlu alespoň jeden e-mail od holky, které se zalíbíte dneska večer, které na vás bude záležet i přes to všechno, co jste řekl. Ano. Zkusíte s tím přestat, zkusíte zajít za psychologem, poradit se, jak s tím máte bojovat? Tak přišel jsem sem, tak už jako zajít za nějakým odborníkem, to už bude snad to nejmenší. Slíbíte mi to? Pokusím se tam přijít. Dojít. Slíbíte mi to? Pokusím se. Já vás zbiju. To myslím teďka jako příměr. Tak já teda slibuju, že zatnu zuby, budu podruhý chlap a zajdu tam. Tak. Pokud se někomu budu líbit. Pokud se budete někomu líbit. Dobře. Což tomu nevěřím, ale nevadí. No, abyste se nedivil. Pozvu druhýho kluka, který... No, já to nechám na něm. Každopádně vám řeknu jeho jméno. Jmenuje se Vendelin. Vendelin, zdravím vás. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Dobrý den. Dobrý den. To je tak... Tak jsem řekl Vendelin. Strašný jméno. Děti už si z toho dělali srandu ve školce. Vždycky jsem si říkal, že si mě rodiče užívali spíše z humoru než vážně, protože to jméno je vážně příšerné. Jste říkal, že ho nikdo v rodině nemá, že ho máte jenom vy? Jenom já. Už ve školce s tím děti měli problém odmala, dělali si z toho různé přesmičky, nechtěli se mnou hrát vůbec žádné společenské hry. Byl to děs. Nechtěli mě vůbec do party, byly s tím vždycky strašné problémy, protože děti neznají pomalu jiná jména, než je třeba Ondra, Michal, Lukáš a podobně. Takže bylo to šílené vyrůstání, hlavně v té školce. Víte, co vám ale musím říct, Vendelíne, zase na druhé straně. Všichni asi známe film G. Duchové a tam ten Vendelin mě se prostě líbil, mě hrozně bavil. Bylo to takový vtipný, když se zakřičelo Vendelíne, tak jako každý věděl, kdo to je. Když zavoláte dneska Petře, nebo promiňte, Michaeli, tak se otočí 20 těch kluků. Tak vy jste taky z jiné doby, že jo? Já myslím, z jiné planety. Možná trošku. Tak to jste asi jako jediný, komu se to jméno líbí. Jako je to prostě, je to sila. Já si myslím, že každé jméno má to svoje a pokud se rozhodnou rodiče, já neříkám, že vždycky je to výhra. Zase vám ale musím říct upřímně, myslím si, že jsou mnohem, mnohem horší jména. Třeba no, Evžen. Ale ne pro sportovce. Přece se sportovec nemůže jmenovat Vendelin. To je strašné prostě. A proč by nemohl? Jako Vendelin se utopí ve vodě jinak, než... Teda neutopí, ale plave jinak, než Karel? Tak to sice ne, ale... Ale prostě neznám žádného známého sportovce, který by se jmenoval jako Vendelin. Prostě to nejde. No dobře, já neznám ani zpěváka, který se jmenuje Vendelin. No právě. Ale... Víte, jak si vás zase každý jako zapamatuje? No právě. A to je na tom to nejhorší. Právě. To učitelé na základce, jak na střední, protože jsem byl vždycky jedinej, nejenom ve třídě, ale jedinej na škole. Jasně. Vendelin. No dobře, Vendelinem. Teďka využijeme toho, že jste Vendelin, protože vy jste napsal úplně z jiného důvodu. Vy jste napsal kvůli holkám. Ale to jako mi chcete říct, že kvůli svému jménu máte problém s holkama? No, mám strašný problémy s holkama. Jaký? Poprvé jsem se vlastně seznámil s holkou na seznamce, což byl teda strašný děs. Proč? Protože se jí vůbec jako nelíbilo moje jméno. Vůbec se mnou nechtěla chodit ven. Pokaždé našla výmluvu. Fakt? Když jsem s ní chtěl jít na nákup, na rande a podobně, tak si vždycky vymyslela nějakou výmluvu, typu, že jí ukradli peněženku, tak to pochopím, ale mohli jsme jít spolu na policajty. Nechtěla. Mm-hmm. Pak další výmluva by byla, že se musí starat o babičku, že je nemocná, což OK, tak to teda jako nemůžeme, ale může se o ní třeba postarat nějaký její jiný sourozenec. Mm-hmm. Nebo jste tam mohli jít spolu? No, přesně tak. A teď mi jenom řekněte, to je ta dívka, o které mluvíme, kterou jste potom utnul, smazal a vlastně už jste se s ní nekontaktoval?
No, dá se říct, že to byla ona. Byla, jmenovala se právě, že Lucie. Aha, jasně. Takže to byla takový na nic, no. Žádná domluva, tak právě jsem si řekl, že jsem si dal bloknout všude možně. Pak jsem si dal na blacklist do kontaktu, protože tohle se nedalo vůbec vydržet. Holka, a nebylo to proto, že jste se seznámil s tou novou od maminčiné kamarádky? No, to jsem právě nechtěla nějak moc prozrazovat. No, ale prozradil jste to, tak já jsem to teďka použil proti vám, tak se omlouvám. No, to byla vlastně od mamčiné kamarádky dcera. My jsme se seznámili, když jsem byl s mámou na městě, tak oni právě, že se šli zrovna na koupaliště, tak vlastně takhle jsme se jakože seznámili, ale to dopadlo příšerně. Proč? No, dopadlo to nejhůř, jak mohlo, protože to ona mi dala tokovi na schvály, že tohle prostě se nedalo vydržet. To, jaký co, na schvály? Tak jak to dopadlo, to se radši ani neptejte. Ale já se ptám, já jsem zvědavej tady na ty věci. No, viděli jsme se asi dvakrát nebo třikrát v životě celkově. Jenom takhle? No, nechtěla jsem naopak už chodit na rande vlastně. Kvůli tomu, kvůli jménu opět. Zase kvůli jménu? Nelíbilo se jí to, já jsem uvažoval i o změně jména. Dalo se to vydržet. Takže to vlastně dopadlo příšerně. To, co tady řeknu, to nikdo z vás nedělejte, pokud tu holku vůbec neznáte. Tak chtěla, abych se vyfotil na hej. Tak jsem to vlastně udělal. Ta fotka byla naprosto příšerná. Vy jste jí poslal nahatý fotky? No, poslal, no. Poslal jsem jí svoje nahý fotky, no, takže ona to vlastně, já to ani nemůžu říct, jako to, co, jak bych chtěl o ní mluvit, co provedla. A co provedla? No, že vyvěsila moje nahý fotky jakože na sociální síti, na Twitter, na Instagram a podobně. Takže to dopadlo tak, že jsme se museli vlastně jako z rodiče odstěhovat z města. Protože on mě odstěhoval. No tak jistě, že protože my bydlíme na malom městě. O nás tam každý ví, všichni nás tam znají. Tohle se prostě nedalo, takže jako rodiče se pak za mě jako začali stydit, protože já jsem sportovec, model a podobně. A tohle je nepřípustné, aby se tohle vůbec stalo. Takže jsme se vlastně museli z malého města jakože odstěhovat a jako už právě už o ní v životě nechci slyšet. Ještě k tomu naše mámy byly kamarádky. No jasně, to jsem chtěl říct. Což teda jako... Takže už nejsou kamarádky. No už vůbec, už si sebe jako vůbec nevšímají. To mě mrzí, to je vaše zkušenost, která teda je... A oni se znali přitom jako dlouho, oni byli dlouholetý kamarádky, znali se pomalu 15 let. Chodili spolu na koupaliště, četli si stejné knížky, chodili ven se psama, prostě všechno skončilo kvůli tomu, že se zachovala jak můra, její dcera. Jmenovala se Ivana. Takže s Ivanou v kontaktu nejste, vyřídili jste si to nějak? Ne. Tak jako vyřídili jsme si to, ani nebylo jak, protože my jsme se viděli třikrát v životě. To vím, to jste říkal. Tak vy člověku, který ho vidíte třikrát v životě, tak vy mu posíláte nahatý fotky? Tak to už asi nikdy neuděláte. Teď. Ne, v životě. Chlapi, nedělejte to, je to to nejhorší, co může být. Jako. No já bych to ještě povýšil, abych řekl, holky, nedělejte to taky, jako nedělejte to nikdo. Když někoho neznáte, já se teďka fakt jako usmívám, ale to je... To bylo příšerný, no. Dospělej kluk, kdyby vám bylo 15, tak jste dospělej. Budu to hlitovat až do konce života, protože já jsem ale udělal ostudu. No tak jste poslal nahatý fotky, no tak ježišmarja. No tak, ale já jsem tím udělal ostudu nejenom sobě, já ale taky svým rodičům. Ale já vím, ale kdybyste chodil na nuda pláž, tak budete taky nahatej a... No já na nuda pláž nechodím teda. Já taky bych tam v životě nešel, nevím, co bych tam dělal. No, tak a Michal, když jsem ho poslouchal, tak by tam nešel taky, že jo? Rozhodně. Nevím, jestli by tam šel ten... Já se ti ani nedivím. Já nevím, jestli by tam šel ten poslední teda, který za chvilku přijde, jmenuje se Petr. To je takový zvláštní trojlístek tady dneska. Kluci, musím teda říct, jeden společný jmenovatel je... Katastrofa. To je prostě jediný slovo, který můžu říct, katastrofa. Protože vy fakt jako s těma holkama to vždycky vezmete za takový nějaký, já nevím, divný konec. Jeden píše SMSky romantický,
ta to vyvěsí tam na sociální sítě, na školní chat. Vy posíláte nahatý fotky, no jsem zvědavý, co mě čeká u Petra. Petře, prosím, já vás zdravím, dobrý večer, posaďte se. Jezdíte na skateu, nebo sportujete, nebo tak? No, docela jo. No já podle té čepky, jako to je pro mě vždycky taková helma skejťáku, teda bych řekl, jako otočený kšilt. My jsme vás to nechali schválně poslouchat, to, co říkal Michal, to, co říkal Vendelín. Petře, posílal jste nahatý fotky někdy? Ne. Ne. Psal jste romantický zprávičky? Jako jo, ale ne až takový, že by jsem se za to mohl jakoby stydět dál. Jasně, jasně. Tak pojďme k vašemu příběhu. Vemte si to, z kterého konce chcete. No, vezmu si asi to nejspíš od začátku. Poznal tak to jsem, vemte od začátku. Ne? Poznal jsem prostě slečnu, která... Byl jsem prostě v obchodě nakupovat. Slečna si zapomněla asi nejspíš doma peněženku, tak jsem prostě řekl, jako, že mi to nějak neublíží, když jí to zaplatím, ten nákup. No a dopadlo to tak, že nakonec prostě jsme se nějak začali víc bavit, psát si, potom víkendy se vlastně i vídat. Aha, tak počkejte, no. já to vrátím na začátek. Mám tomu rozumět tak, že úplně cizí holka, slečna, paní, nevím, byla starší než vy? Byla o něco jenom. Jo. Tak neměla na nákup, tak vy jste jí prostě zaplatil nákup. Ano. Ona vám poděkovala, vyměnili jste si telefonní čísla. Je to tak. A začala love story? Takhle to mám chápat? No, začalo to tak prostě, že jsme, jakoby, já jsem se tak jakoby zakoukal, protože jsem to měl nějak jakoby v životě těžší, jakoby v takové jedné věci, ale... Jaký? No, mě se jako o tom blbě mluví, ale tak jako asi kvůli tomu, že do 22 let jsem neměl jakoby žádný pohlavní styk. Takže to bylo takový, že... Jakože jste byl panic, že holku jste měl poprvé ve 22. Mm-hmm. No, uteklo vám něco? No, teď už si říkám, že asi ne, ale... Ale tenkrát jste si myslel, že jo, protože všichni kluci kolem přesně vás tak už měli holku. Oni se vám posmívali? Jakoby byl tam nějaký posměch, nebylo to jako až tak hrozný, ale prostě bylo to ono. Bylo to, že my už máme tolik holek za sebou a ty jako nic. A vás to trápilo? Dost. Co jste se bál, že to nezvládnete, až ta skutečná holka přijde? Přesně tak, že prostě to bude jeden velký trapas a dopadne to špatně. No, takže to vezmeme prakticky. Jestliže byla starší, vy jste mi teda u ní napsal víc věcí, ke kterým se za chvíli dostaneme, tak byla asi zkušená, tak trapas to asi nebyl. No nebyl, jako já si stěžovat nemůžu. Nebyl, jak pokřál. No, Petra byla dost zkušená na to, no, jako to vím. A určitě to bylo úžasný, ale prostě stala se věc, která se stát asi neměla. A teďkom toho docela lituju, no. A ještě dlouho litovat budu. A litujete toho, že se stala ta věc, nebo spíš toho, že jste potkal Petru a zaplatil za ní ten první nákup? To, že jsem poznal tu Petru a zaplatil první nákup. Uh-huh. Vy jste říkal, nebo říkal, psal, že ona lamentovala nad svým nešťastným životem. No. Když jste se skamarádili. V čem spočíval ten nešťastný život? Ten její nešťastný život spočíval v tom, že má 3 děti a manžela, ale ona mi furt prostě psala, volala, když jsme spolu volali, mluvili, takže jako jí to neklape, manžel, jakože nepracuje, ona taky ne, takže to bylo takový, jakože hodně složitý jakoby finančně pro ní. Kor teda 3 děti. Přesně tak. Právě to je on, zadaný babi s dětma. Ty se mu líbil. To zase není takhle, to zase nemůžeš takhle brát. Jako, to je to samé, jako já bych řekl, že ty posíláš někde fotky. Jako, to je úplně to samé. Já jsem se prostě blbě zamiloval a doplatil jsem na tom, že jsem v dluhách vlastně. Počkejte, myslel jsem jako, že zamiloval teda do Petry. To byla, jako, no, já to myslel, byla, dá se říct, moje já takové... jsem myslel, že jako prostě, když je vdaná, tak jako, že teď řeknu, sex nebo podobně. No ano, byl to právě, že to dopadlo tak, že byl každý týden jakoby o víkendu, jsme se sešli a jako něco tam bylo. Ten sex tam byl prostě, ale jakoby já už jsem k ní něco jakoby začínal cítit. Rozumím, protože jsem to myslel, jako jednou za týden o víkendu jenom jste se sešli. Přesně tak. Já jsem myslel, jako, že se nějak uvidíme spolu jakoby častěji, že ona to s ním ukončí,
jako když mi říkala, že prostě se o ní tolik nestará, že nemá furt peníze a tak, tak jsem se snažil. No. Snažil co, jí dávat peníze? No, nějaký pomoc, aby děti se hlavně měly. A kde jste je bral? No, tak nejdřív jsem měl nějaký peníze a jakoby jsem měl našetříno, ale pak už to dopadlo tak, že jsem si začal půjčovat, no. Půjčoval jsem si, kde jsem mohl, protože prostě potřebovala víc a víc. A teď je to jak? No, teď je to tak, že dozvěděl jsem se to, že Petra prostě a její manžel to dělali více lidem, tady to. Že její manžel o tom věděl celou dobu. Jako, že má Petra vás? Že má mě, ale on věděl z toho ty peníze a dělalo to s více lidma právě. Takže Petra měla víc kluků, jako jste vy, a on měl zase holky? Mm-hmm. Takhle to mám chápat? Tak. Že oba dva, kteří nepracovali a měli děti, tak využívali naivity mladých lidí a brali jenom peníze, dokud mohli. Pane Bože. Naše babička se musí v hrobě obracet, když tohle to slyší. Aby z toho byla. Já teď nevím, co je horší, jestli je horší psát romantický zprávičky a být posměchem. Jako, teď musím říct, Michale, a já to nechci zlehčovat vůbec, jako neberte mě doslova, ale oproti tomu jsem na tom celkem je to banalita. Je to prostě banalita. Je to jenom nešťastná láska a je to... Špatně jsem to jako... Jenom hloupost mladých lidí, protože kdyby on dělal věci, které děláte vy, tak by chápal, že neví z který do který. Jako, chápete jenom ten příměr. A vaše nahota, no tak, jako, tak jste byl nahatej. Jako to, že jste trdlo, že posíláte takovýhle fotky holce, kterou vlastně pořádně neznáte, když byť vaše maminka zná tu její maminku tolik let, no to je sice fajn, ale... Právě, ale to, že jsem byl nahatej, je to, že jsem jí poslal tu fotku, ale o to by tolik nešlo. Ale já jsem nevěděl, že to vyvěsí všude, že to bude píset na Instagramu, na Facebooku no. A na sociálních sítích a podobně. Prostě tohle prostě, jak se takhle může někdo zachovat, prostě jak totální... Jako Vendelina, popravdě, jako když to řeknu na rovinu... Říkej mi Vendelina, víš, že to nemám rád. Dobře. Dobře, Venušku. Slyšel jste to. A jak vám máme říkat teda, když ne Vendelina? Tak já vám budu říkat Vendy. Dobře, Vendy, to je dobrý. To je dobrý. Takže Vendy já říkám Vandě naší. To je, Vendy. To je zase kamarádka. No, tyjo, to zní strašně teda. To je jak holka Vendy. No. Připadá si jak děvče. Když vám budu říkat Lí, když vám budu říkat Lí, tak je to divný, tak budete jak... Radši mi říkejte ty. Ach jo. No, jenom se chci vrátit k vám, ale co bude teď? Tak teď, jestli tomu dobře rozumím. Všechno to prasklo, vy jste zjistil to, co jste zjistil. Jste zadlužený až po uši. Je to tak. No, teď to prostě bude tak, že budu prostě splácet dluhy a určitě už si dám bacha na to, abych nenarazil takhle hloupě, no. Já vím, ale vemte si, jaká je to divná zkušenost ve vašem věku. Jste mladý kluk. A teď veškerý ty ideály, prostě, které jsou, tak jsou s prominutím v hájíčku. Nevím, co na to říct. Co myslíte? Co bude teď, až se budete znovu seznamovat? No určitě jako nebudu platit i hned za někoho, koho vlastně pomalu ani neznám. Jako ano, rande nějaký, jako nějaký oběd nebo něco, ale ne určitě, že to dopadne takhle, že bych se nechal vyždímat úplně. To nebude. Kluci, já když vás takhle poslouchám, tak samozřejmě ty otázky, které ještě budou následovat, budou takový na tělo. Jeden slib už tady mám. Ten jsem si tak nějak jakože vymámil. Nutno říct. Nelitujete toho, Michaeli? Že jsem na vás tak zatlačil. Začínám to litovat. Proč? Láska je důležitá. Láska je důležitá opravdu v každém věku a u mladých lidí obzvlášť. Jako já jsem to tady říkal na začátku, že lidé se diví, kde bereme mladí lidi a kde vůbec bereme kluky, to se ptají teda hlavně ženy a dívky. Ono to vypadá, že většina takových problémů se spíš točí kolem holek. Také se není lepší být právě sám. A já vím, ale málo kdy se jako připustí fakt, že můžou vlastně díky lásce trpět taky kluci, jakože, že i holky si z nich dělají legraci. No, já se k tomu za chvíli dostanu, za chvíli se k tomu vrátím.
Vy se mnou prosím zůstaňte a myslím si, že kluci zase znovu budou potřebovat vaší pomoc a když už ne teda Petr nebo Vendelín, tak Michal určitě, protože Michal tady dal slib, fakt má trošku problémy a trošku velký problémy a tu vaši pomoc a radu bude potřebovat. Když už jsem tak hezky poprosil diváky, aby s námi zůstali a jsou tady doteď, tak já jsem to malinko zlehčil, že vlastně největší problémy tady má Michal, ale ono to tak úplně není. Vendelíne, kdybych teď připustil fakt, že poprosím naše diváky, aby vám vymysleli buď přezdívku, nebo prostě jak teda vymyslet variantu vašeho jména, tak, abyste ho nemusel měnit. Podíváte se na ty sociální sítě, kde vám to napíšou? Třeba vám napíše i nějaký Vendelín, jak se s tím popral, nebo někdo, kdo má Vendelína v rodině, jo, nebo mezi kamerami. Tak určitě si myslím, že je to docela jako zajímavý, jak zjistit jiné jméno, protože přejmenování je docela drahý. Jakože to a vy si zadarmo. Myslíte, že si z vás ta dcera od maminčiné kamarádky dělala legraci a chtěla po vás tu nahatou fotku, aby vás zesměšnila, protože se jmenujete Vendelín? Tak jak říkám, dělají si ze mě z toho, začalo to od školky, pak to, co se dělo na učňáku a podobně, to, co mi tam dělali děcka, že mě dali do skříňky a vyhodili mě ze schodu a podobně, bylo to příšerný, tak věřím, že to bylo i s tou přítelkyní. S tou Ivanou. S Ivanou úplně na stejno. Petře, a u vás téma lásky. Začal jsem tím skejtem. Budou se na vás dívat holky, který ve vás uvidí velkýho chlapa, protože vysoký vy jste. A měl jste najednou mlhu, zatmění. Proč to teďka říkám? Chci se zeptat na jednu hodně choulostivou větu. Věc. Kdyby jste byl tak jako vaši vrstevníci a už třeba v 17 měl holku, myslíte si, že by se vám to nestalo? Já bych řekl, jako, že by se to nemuselo stát, ale mohlo. Jde o to, jestli to přičítáte tomu faktu, že už jste si řekl, tak už chci nějakou holku. A, jo, přesně tak, pospíchal jsem na to. Tak a prostě řeknu to blbě, první, která se namanula a tak chtěla. Tak jsem potom skočil. Jo. Takže myslíte, že to takhle prostě je? Mhm. Dobře, jak vám mají pomoct naši diváci? Mají vám napsat holky, kterým se líbíte? Tak jako určitě by mohli, jako asi bych se nestěžoval teďka. Dobře, tak jo, tak to takhle završme, udělejme. Vendelín bude rád, když mu poradí změnu jeho jména, teda v té přesmyčce, tak jak by mohla následovat. Michale, vy jste mi slib dal, vám popřeju hodně štěstí. No, musím říct, že tady ty tři příběhy zase vypovídají o tom, že prostě ani u mladých lidí v lásce nejsou věci tak, jak jsou. Mě by zajímalo, jak to měly naše babičky generačně, jestli se s něčím podobným setkali, anebo jestli řešíme naprosto novou věc, která je spojená s tím, že přece jenom ty kontakty jsou spíše u počítače internetu než osobně. Hodně štěstí, pánové. S vámi se rozloučím, popřeju vám klidný pohodový večer a mějte dobrou náladu.